Prohlašuji tento zápas za ukončený Jencovo. Já to vyhodnotím s mikrofonem, takže jeden trestný bod získali ženy, což teda jako... Já! A právě ten trestný bod jim to tak trošku kazí, ale já si myslím, že muži jim to odpustí a že to je vlastně nevyrovnaný. Máme se ten výsledek? Je to 5-5. Plichta. A za ženy dnes hrála... Takže za ženy se vám dneska představila Zula, úžasná Zula Martina. A slosování témat prováděla a vysvětlovala Terka. Takže toto byly olivy a rožní a kdybyste se chtěli podívat na třeba webové stránky, tak www.improlinka.cz nebo www.olivy.org. A kdybyste se chtěli přijít podívat mezi námi, mezi nás, tak máte mezi sebou lístečky, kde zveme nové příchozí nováčky do našich řad. A tímto celý večer improvizační ukončujeme. My vám děkujeme, že jste přišli a děkujeme sami, že jsme tady byli.